Dnes veřejností hýbe informace, že prezident Petr Pavel pomáhá Lichtenštejnům obejít Benešovy dekrety, aby se jim vrátil zkonfiskovaný majetek, a samozřejmě tuto iniciativu vítají také vládní lidovci, kteří, jak víte, podporují také sudetoněmecký Landsmannschaft, který založili lidé, kteří se podíleli na vraždění českých vlastenců na střelnici v Kobylisích za druhé světové války. Za SPD říkám, že pro nás je zcela nepřijatelné, aby se prolomily Benešovy dekrety. A jenom dodám, že tou aktivitou prezidenta Petra Pavla, který chce obejít Benešovy dekrety a lidovců, kteří také v podstatě nehájí zájmy České republiky, tak by se vrátil Lichtenštejnům například Lednicko-Valtický areál na Jižní Moravě, zámek Velké Losny na Šumpersku, zámek Bučovice na Vyškovsku nebo hrad Štemberg u Olomouce. Závěrem dodám, že Lichtenštejnům byl po válce majetek konfiskován prezidentským dekretem 12/1945, podle kterého stát zabíral majetek nejen německým a maďarským občanům, ale také zrádcům a kolaborantům z německých států.